Připraveni na super rychlou pohádku? Tak jedem. Bylo nebylo. V malinké vesničce žil kluk jménem Tomáš. Tomáš nebyl jen tak obyčejný kluk. Kdepak, on uměl najít dobrodružství úplně všude. Jednoho dne, když prozkoumával starou zaprášenou půdu, narazil na tajemnou, zářící knihu. Byl zvědavý, tak ji otevřel a bam! Ocitl se v kouzelném světě plném mluvících zvířat a začarovaných lesů. Tomáš byl chytrý a statečný. A tak pomohl zachránit království před zlým čarodějem. Cestou si našel nové kamarády a naučil se spoustu užitečných věcí. A najednou byl zpátky na půdě s knihou, která teď vypadala úplně normálně. Tomáš pochopil, že dobrodružství je všude kolem nás. Stačí se jen dívat. A tak si svoje neuvěřitelné dobrodružství uchoval v srdci a každý den ho inspirovalo. A co vaše další dobrodružství?